Dnes budeme pokračovat v kauze, se kterou jsme se seznámili už na konci minulého dílu. Je svým způsobem tak neuvěřitelná, že když jsem o ní slyšel poprvé, myslel jsem si, že se jedná o takovou tu vymyšlenou vtipnou historku, kterou si vykládají chlapi v hospodách čtvrté cenové skupiny. Bohužel tomu tak není. Takže se posaďte a dobře prosím poslouchejte. Povím vám příběh jednoho soudce, bývalého diplomata a mimo jiné také pozorovatele vojensko-politické mise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Slyšíte dobře. Pokud jste nyní nabyli dojmu, že člověk s takovouto kariérou bude důstojná osobnost s uhlazeným vystupováním, opepřeným cizími slůvky a hlubokými myšlenkami, tak vás zklamu. Už za malou chvíli vám budu vyprávět příběh z jeho života, který vám mnohé napoví. Dobrý večer, vítám vás u kauz Jaromíra Soukupa, nejobávanějšího publicistického pořadu v Česku. U pořadu, kde moji nástěnku nahrazuje pro politiky něco daleko horšího. Můj archiv a dobrá paměť. Přeci jenom mezi politiky, médii, novináři a tak dále se pohybuji již hodně let. Kauzy Jaromíra Soukupa jsou pořadem, ve kterém odhalujeme a ukazujeme neplechu, která se v Česku děje. Andrej Babiš si svoji popularitu vybudoval na reklamním sloganu, že tu všichni kradnu. A já říkám ne, všichni ne, ale lumpu tu máme požehnaně. A vy máte právo vědět, kdo jsou ti lumpové. Takže jasně, srozumitelně a bez vytáček. Takový bude i dnešní díl pořadu Kauzy Jaromíra Soukupa. Okolo soudce Ondřeje Havlína bylo vždycky trochu rušno. Tady máme obrázek Ondřeje Havlína. Také jsem ho umístil tady na stojan, aby nás jeho podobizna provázela celým naším vyprávěním. Na světě to tak zkrátka chodí. Jsou lidé, kterých si nevšimnete, jak je rok dlouhý. A pak jsou tady ti druzí, kterých si tedy všimnete. Určitě. Kteří k sobě průšvihy, skandály a různá dramata přímo přitahují. A řekněme si to na rovinu. Člověk, který z pomsty plánuje umístit lidské lejno před dveře své kolegyně, nebude rozhodně patřit do té první skupiny zmiňovaných. Slyšeli jste dobře, i toto mezi sebou dělají soudci, ti ochránci spravedlnosti, ti jediní spravedliví, ti, kteří nám spravedlnost na tomto světě zosobňují. Ještě předtím, než se ale dostaneme k onomu příběhu, chci vám o pomstě něco povědět. Na pomoc si vemu slovník, protože v něm si může každý člověk snadno a rychle najít ten správný význam slov. Nuže, podle Johna Elstra, toto je John Elster, což je známý profesor sociálních věd působící na Columbia University v New Yorku, je pomsta tohle. Pokus na úkor nějakých nákladů či risku způsobit újmu těm, kteří způsobili újmu, protože způsobili újmu. No, uznávám, že to bylo poněkud složitější. Možná až tak moc, že ani John Elster neví, co tím chtěl říci. Každopádně pomsta je pokus udělat někomu něco, co ho naštve. A jedním dechem dodávám, že provedení toho pokusu většinou nebývá moc logické. A určitě jste to ve svém životě už mnohokrát zažili. Klasickou ukázkou špatné pomsty je třeba pokus o sebevraždu u lidí, které opustí partner. To je od samého základu úplně hloupý nápad. A to přinejmenším ze dvou důvodů. Za prvé, když už se někdo rozhodne, že vás opustí, tak ho tímto aktem opravdu nepotrestáte. Tak maximálně sebe potrestáte. A za druhé, si sebevraždou prokazatelně zkazíte celý zbytek dne. S nadsázkou řečeno, takže to je úplně špatně. Jenže vybrat ten správný způsob pomsty není zrovna jednoduché. Už čínský filozof Konfucius 500 let před naším letopočtem říkal, chystáš-li pomstu, vykopej rovnou hroby dva. A měl pravdu. O tom, že vás pomsta většinou dožene, není třeba pochybovat. Stačí si připomenout Shakespeareova Hamleta. Ten se také pokoušel o pomstu, že?
A jak to s Hamletem dopadlo, myslím, že všichni moc dobře víme. Ale vraťme se zpět k soudci Havlínovi a jeho ďábelskému plánu. Obětí jeho plánované pomsty byla soudkyně Martina Kasíková. Když se totiž tento výlupek, myslíme tím soudce Havlína, nikoli v paní místopředsedkyni Kasíkovou, vracel ze své spackané diplomatické mise, byla to právě ona, která podle něj dělala úplně zbytečné problémy s tím, aby se mohl vrátit do soudního taláru. A za to jí podle Havlína náležel patřičný trest. Nyní mi vlastně došlo, že někteří diváci nemuseli minule dávat pozor, nebo tady s námi ani nebyli. Pojďme si proto raději ještě jednou představit našeho dnešního pseudohrdinu, pana Ondřeje Havlína. Pan doktor Havlín pochází z rodiny lékaře a právničky. Po maturitě na gymnáziu v Praze Radotíně v roce 1974 šel studovat práva. Titul doktora práv pak získal v roce 1980. Tomu bylo krásných 26 let. A jeho kariéra se slibně rozjížděla. Začínal jako justiční čekatel, pak se stal soudcem a končil jako předseda Senátu u obvodního soudu pro Prahu 2. Na romantických plánech neměla změnit nic ani revoluce v roce 1989. Havlín měl kontakty, byl přece soudce. Nikoho tak ani moc nepřekvapilo, že se 4 roky po revoluci objevil nejdříve na ambasádě v Bosně a Hercegovině, pak dokonce na pozici velvyslance v Chorvatsku. Prostě pan doktor Havlín v tom odjakživa uměl chodit. Jenomže věci nešly tak, jak by měly. Nejdříve na něj vyplavalo, že ve své práci nápadně protěžuje ostravskou cestovní kancelář Kovotur Plus. Tohle je logo té ostravské cestovní kanceláře, která možná měla nějakou v uvozovkách dohodu s panem doktorem Havlínem. A protože ministerstvo zahraničí nemá rádo problémy, chopilo se řešení. Přesunulo jej do Bulharska a všichni tak nějak doufali, že se bývalý soudce poučil a dá pokoj. A co si myslíte? Nedal. Z Bulharska začalo chodit celkem brzo po jeho nástupu až moc nepříjemných stížností a pomalu, ale jistě se schylovalo k pořádné mezinárodní ostudě. Náš velvyslanec se totiž nechal třeba opakovaně zvát na významné státní oslavy a recepce, jenže tam mu nikdy slušné chování příliš nevydrželo a po chvilce všem vynadal a skoro s každým se pohádal. Určitá konfliktnost panu Havlínovi totiž byla vlastní. A řekněme si to upřímně, urážet někoho, u koho jste zrovna na návštěvě, není zrovna moc dobrý nápad. Tím ovšem ostuda v Bulharsku nekončila. Náš dnešní záporný hrdina, pan doktor Havlín, to ještě korunoval, když přes tamní média vzkázal do Čech, že se v Bulharsku krade. Já opravdu nevím, zda se v Bulharsku krade více než u nás, než kdekoliv jinde. Na to bychom se asi museli zeptat Andreje Babiše. Ten to má prý zmapované lépe, ale každopádně z úst velvyslance je podobné prohlášení, řekněme, hodně neobvyklé. Jen si vzpomeňte na to, jak Čechy naštval bývalý americký velvyslanec Norman Eisen, který celkem otevřeně říkal, že v Česku se krade při nákupu léků. Taky jsme z toho dvakrát rádi nebyli, že? A tak není divu, když ministr zahraničí Jan Kavan tehdy, to je bývalý ministr zahraničí pan Jan Kavan, který v té době šéfoval diplomatům, jak z jeho funkce vyplývá, nakonec našel velvyslance Havlína v Bulharsku odvolal. Upřímně řečeno, ani nemohl jinak. Ondřej Havlín totiž nelenil a postaral se mezi tím o další skandál. Při jednom ze svých incidentů s místní bezpečností přejel autem nohu celníkovi, tedy velvyslanec, jak se patří. To by už bylo opravdu moc. A to je konec první kapitoly Ondřeje Havlína ve službách českého státu. No konec. To je právě otázka. Pan Havlín byl totiž všemi mastmi mazaný. A jak jsme si řekli, uměl v tom chodit. Normální člověk by v momentě, kdy získá novou práci, tu předchozí ukončil. To je logické. Získáte nový job a tu předchozí samozřejmě ukončíte. Ale ne tak pan doktor Havlín. Když Ondřej Havlín odcházel do diplomatických služeb českého národa a státu, vyřídil si u soudu, že po dobu, co bude pracovat v diplomacii, bude mít u obvodního soudu pro Prahu 2 neplacené volno. Takže mu ta jeho pracovní smlouva na obvodním soudu pro Prahu 2 neskončila, jenom jak si přerušil.
Takže když s ostudou skončila jeho kariéra diplomata, chtěl se logicky vrátit zpět na ten soud, na své vyhřáté místečko u soudu. Když se o této kličce dozvěděl tehdejší prezident Soudcovské unie Tomáš Lichovník, to je pan doktor Lichovník, zmohl se v rozhovoru pro Českou televizi na prohlášení, že ho Havlínova profesní kariéra velmi zaskočila. Pan doktor Lichovník byl diplomat, na rozdíl od pana doktora Havlína. To, že Havlín mohl načas přerušit soudcovskou funkci, dělat velvyslance, odejít odtamtud s ostudou a zase se vrátit do justice, označil za nepochopitelné. No a já s vámi, pane doktore Lichovníku, úplně souhlasím a myslím si, že nejen já. Myslím si, že dnes u obrazovek vás je celkem dost. Zvláště pak proto, že jsou mi známe i ty oplétačky, které provázely jeho návrat do soudcovského taláru, kdy se mu jen tak bokem, teď poslouchejte dobře, podařilo na českém státu vysoudit 900 tisíc korun jako náhradu za ušlou mzdu. Takže bohatší o 900 tisíc korun a svědomím, že život bude jako dřív, se náš padouch Havlín vrací do budovy soudu pro Prahu 2 a věci se začnou dít, a to doslova. Nyní, když už o panu Havlínovi něco víte, nemůžete se ani divit, že se v hlavě tohoto pozoruhodného pána zrodil přímo učebnicový plán pomsty jak ze 7. B. Ten návod jistě každý z nás slyšel, tak jen pro připomenutí. V parku seberete lejno, které tam zanechala ideálně německá doga. Například. Dáte ho do novin, odnesete před dveře nenáviděné osoby, zapálíte, zazvoníte a utečete. Žunda pak spočívá v tom, že člověk, který otevře, začne automaticky dupat po papíru, aby oheň uhasil. Ano, ha, ha, ha. A žáci 7. B se po škole baví. Ostatně mají na to svůj věk, ale má se bavit i pan soudce? V 7. B se to možná nestane, protože žákům to přijde trapné. Pro pana doktora Havlína to trapné nebylo a opravdu to zrealizoval. Neměl by, pokud už jde o pomstu, být trochu nápaditější? Neměl by potrestat kolegyni soudkyni třeba tím, že jí schová talár, zpřehází schránky v její složce nebo bude 24 hodin v kuse pouštět projevy ministra spravedlnosti? Prostě cokoliv, co má alespoň trochu úroveň? No, pojďme od onoho ďábelsky smrdutého plánu, na který si pan doktor Havlín dokonce sjednával komplice, k něčemu horšímu. Řekněme si, jaké kšefty vlastně Havlín na soudu pro Prahu 2 po svém návratu z diplomacie rozjel. V zásadě celý korupční systém fungoval tak, že pokud někdo movitější nebo člověk se správnými kontakty spáchal nějaký třeba dopravní trestný čin nebo přestupek, nemusel mít obavy. Díky rozvětvené klientelistické síti dostal nepochybně během několika hodin doporučení na konkrétního advokáta, který ho má zastupovat, který se pak obrátil buď na pana Havlína nebo na jeho kamaráda Františka Fialu, což byl státní zástupce, a vše se domluvilo, schovalo, uklidilo. To je pan doktor Fiala. Součást ďábelského plánu a sítě známostí a lidí, kteří si tak nějak vyhoví na obvodním soudu pro Prahu 2 tehdy. A i když to zatím nikdo neřekl na plná ústa, tak v seznamu lidí, kteří využili služeb těchto dvou pánů, je řada dnes velmi významných a dnes ctěných podnikatelů. Zajímavé je, že i když pan Havlín provozoval tuto očistnou metodu více než 10 let, tak žádné médium dodnes nepublikovalo detailní seznam lidí, kteří těchto nelegálních služeb využili. Nepřipadá vám to poněkud zvláštní, přinejmenším zvláštní? Jediné, co tak zatím známe, je jméno hokejisty a člena zlatého naganského týmu Františka Kučery, kterému jen tak mimochodem prošla nehoda s více než promilí alkoholu v krvi. Víme také o významném politikovi Karlu Březinovi. Jenže na seznamu jsou i další jména. Třeba jistého podnikatele v zemědělství a potravinářství. Nebo tam najdete přinejmenším jednoho bývalého ministra. Možná zemědělství a spoustu dalších pozoruhodných jmen. Ale abychom nebyli jen na teoretické úrovni, celou tu špinavou metodu si popišme na jednom konkrétním příběhu. A protože tuším, že by se vám mohla zamotat hlava z toho, jaký budete nevěřícně kroutit, doporučuji vám si raději velmi pohodlně sednout. Začínáme stylově v roce 2010 a rovnou ve vězení. Tam sedí jistý Aleš Franc,
Člověk, kterého kriminalisté označují termínem známá firma. V jeho rejstříku najdete hodně trestných činů. Kromě všeho třeba i podvody nebo zákaz řízení a tak dále. A protože ve vězení má každý dlouhou chvíli, začne si povídat s dalším zavřeným vězněm. Jenže nemá ani tušení, že ten druhý je, jak se lidově říká, napíchnutý. A tak díky odposlechu máme zaznamenané věty, jak z učebnice podsvětí. Já jsem to tam měl zaplacený. Zaplatil jsem 300 tisíc, ty vole. A pak pokračoval. To jsem říkal, ty vole, rozumíš, vysolíš prachy, vole, a ještě abych šel sedět, vole, tak to ne, ty vole. No, je to doslova z odposlechu zdokumentováno, zařazeno ve spisu. A policisté byli rázem doma. Z odposlechů totiž jasně vyplynulo, že Franz mluví o autonehodě, která se stala v roce 2009 v Praze 7 na křižovatce Plynární a Argentinské. Celé se to odehrálo asi takto. Večer tam přecházela jistá žena na zelenou, když jí z ničeho nic srazilo auto. To, že bylo na semaforu zelená, bylo to poslední, na co si z toho večera pamatuje. Co se dělo dál, neví, protože se z umělého spánku probudila až po několika dnech v nemocnici na Vinohradech. A oním řidičem, který nehodu způsobil a pak od ní ujel, byl, tušíte správně, pan Franz. Ten samý muž, který měl v té době uložený zákaz řízení. A pokud si nyní myslíte, že Aleš Franz seděl ve vězení za tuto autonehodu, tak vás zklamu. Neseděl. A hned vám vysvětlím, proč. Možná už to tušíte. Franz správně tušil, že ta autonehoda zavání velikým průšvihem. A tak se obrátil na svého kamaráda Martina Mrvu. Ten již věděl, co s tím. Zvedl telefon a zavolal svého kamaráda a bývalého dopravního policistu Zbyňka Bernáta. Toto je bývalý dopravní policista Zbyněk Bernát, který byl také součástí té zvláštní sítě pana doktora Havlína. Ten totiž udělal kariéru a v době, o které mluvíme, šéfoval odboru dopravních přestupků na pražském magistrátu. Bernát si už do telefonu pokýval hlavou a řekl taxu 250 tisíc. A chlapci si plácli. Na scéně se mezi tím objevil dopravní policista Pavel Plas, který nehodu na Praze 7 vyšetřoval. A protože psal spis v době, kdy ještě nevěděl, jak se věci mají, zanesl do něj řadu indicií, které nepříjemně jednoznačně poukazovaly na vinu France. Trochu mrzuté. Naštěstí to ale mělo řešení. Plas to prostě nechal u ledu a nechal to být. A to za tichého souhlasu žalobce a někdejšího policisty Fialy. A protože protřelé SO Franz věděl, že za služby se platí, tak přes svého kamaráda Mrvu postupně poslal Bernátovi na pražský magistrát nejméně 145 tisíc korun. Pak ale začaly ještě větší mrzutosti. Ke konci roku vrchní žalobce Fiala varoval vyšetřujícího policistu Plase, že nad ním začínají nepříjemně kroužit dravci z policejní inspekce. A to není legrace. Takže vyšetřující policista začal okamžitě pracovat a 11. února 2010 byl Franz kvůli nehodě obviněn. Franz byl ale v klidu, žaloba totiž putovala k obvodnímu soudu pro Prahu 2. Ano, právě k domovskému působišti pana doktora Havlína, soudce Havlína. Problém byl ale jinde. Zhruba ve stejnou dobu doputovala na obvodní soud pro Prahu 10 obžaloba kvůli korupci. A tam to evidentně fungovalo bez vlivu pana doktora Havlína, takže v červnu 2011 uznal tamní soud Bernáta, France, Mrvu, Plase a dalšího policistu vinnými z několika trestných činů. Zajímavé je, že obvodní soud pro Prahu 10 mimo jiné v rozsudku mluví o tom, že nehodu způsobil právě Franz, jenomže v červenci začal úřadovat na Praze 2 Ondřej Havlín. A ten France zprostil obžaloby ze všech možných činů. Z těžkého ublížení na zdraví, z nedbalosti, z neposkytnutí pomoci zraněné ženě, ze stíhání zamaření výkonu úředního rozhodnutí, samozřejmě kvůli řízení přes zákaz. A to vše Havlín zamázl z důvodu neúčelnosti. Ano, slyšeli jste dobře, ale raději ještě jednou, protože vidím, že se vám tomu nechce ani věřit. Zatímco na Praze 10 byl France odsouzený, tak od obvodního soudu na Praze 2, kde se u soudu potkal s panem doktorem Havlínem, odešel Franz s rozsudkem, ve kterém stojí nevinen černé na bílém. Zajímavé na tomto případu je i spolupráce s již zmiňovaným kamarádem Havlína, pana doktora Havlína, státním zástupcem Františkem Fialou. Ten totiž
zase pochopitelně jen shodou dalších nečekaných okolností byl i u soudu s panem Francem. A co se nestalo? Státní zástupce neměl sebemenší pochybnost, takže se vzdal na místě práva na odvolání a vše bylo cajk. Jak dnes říkají mladí tedy. Prostě v pořádku. Rozsudek byl pravomocný a vůbec se nedostal ke kontrole nadřízeného soudu. Příběhy soudce Ondřeje Havlína jsou však daleko zapeklitější. Jen málo který soudce se totiž může třeba pochlubit tím, že by mu útvar pro odhalování organizovaného zločinu. To je logo útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. Útvaru, o kterém jsme v kauzách už hodně hovořili. Prostupuje nám skoro zatím každou kauzou, kterou jsme otvírali. Tak tedy ten UOOZ, Útvar pro odhalování organizovaného zločinu, málo komu věnoval takovou pozornost. Do hledáčku útvaru plukovníka Šlachty se Havlín dostal v roce 2012 vlastně celkem náhodou. Na základě oznámení jednoho z řidičů, který uvedl, že jeho advokát od něj chce úplatek pro soudce. Onen advokát také hned dodal, že pokud jej soudci nedá, tak odejde od soudu s pěkným flastrem. Doteď to mohlo vypadat, že Havlín pracoval vlastně jen pro podsvětí. Jenomže já tu mám další příklad, který vás vyvede z omylu. Uslyšíte příběh z nejvyšších pater politiky. Dost možná vás to utvrdí v názoru, že v pocitu jisté nadřazenosti mají někteří politici a lumpové k sobě opravdu nebývale blízko. V listopadu 2011 jako zázrakem dostal osvobozující rozsudek od Ondřeje Havlína Karel Březina z ČSSD. Karel Březina, nejmladší ministr v dějinách Česka, bývalý vedoucí kanceláře úřadu vlády a dnes pražský politik. Říká se o něm, že v Praze jménem ČSSD ovlivňuje vše. Tak jak by neovlivnil pana doktora Havlína, nebo respektive to, aby jeho případ se dostal k doktoru Havlínovi. O panu Březinovi se vyprávějí legendy. A na otázku, jak se Březina dostal k Havlínovi, není zatím známá odpověď. Ale jedna ze spekulací říká, že blízkým přítelem vypečeného soudce je i Miroslav Šlouf, který pro ČSSD pana Březinu objevil. O tom, že Karel Březina patřil mezi klienty pana Havlína, víme také od kladenského soudce Petra Sedlaříka, který do médií promluvil o obsahu odposlechů, které policie u soudce Havlína tenkrát pořídila. Březinovi hrozily v roce 2011 až 2 roky vězení za to, že zatajil své angažmá ve dvou zkrachovalých firmách a nechal se pak zvolit do dozorčí rady další společnosti, městské společnosti, tedy městské společnosti hlavního města Prahy. A to se podle zákona nesmí. Soudce Havlín, který, jak jsme si ověřili, je zřejmě daleko zkušenější čaroděj než Harry Potter, ho však tehdy obžaloby během pár stání zcela zprostil. A pokračovat budeme po komerční přestávce. Určitě se vraťte, začne to být zajímavé. Prostorový odposlech, o kterém do médií promluvil kladenský soudce Sedlařík, zachytil Havlína, jak se svým známým ho Březinově kauze hovoří. Údajně se spolu domluvili na tom, že ho zprostí viny na základě toho, že uvěří pochybnému právnímu posudku. Což je z pohledu případné kontroly naprosto v pořádku, protože kdyby náhodou něco, tak přece on, pan doktor Havlín, jednal neumyslně, jen uvěřil posudku, ne? On přeci není moc dobrý právník, tak co by si bez posudku počal? To se může stát i tak zkušenému soudci a výbornému právníkovi, jakým pan doktor Havlín bezesporu je. No, jen tak mimochodem, Karla Březinu k Havlínovi 2 dny před procesem přivezl kamarád a v jistých kruzích taky nechvalně známý Jan Harangozo. Jan Harangozo je mimo jiné známý nejen svojí známostí s panem doktorem Havlínem, ale i svým sňatkem a následně rozvodem s redaktorkou České televize paní Savarovou. K tomuto jménu se ale ještě dostaneme, jen nepředbíhejme, ne tedy k paní Savarové, ale k panu Harangozovi. Každopádně pro Havlína měl Březina hodnotu, která se nedá vyjádřit v penězích. On si totiž od práce pro pana politika sliboval něco docela jiného. Doufal, že mu pomůže se vrátit do diplomatických služeb.
A Březina to patrně věděl, takže se několikrát vyjádřil v tom duchu, že jen co ČSSD vyhraje volby, nebude nějaké to místečko na ambasádě problém. Pan Březina asi uměl zařídit místečko na ambasádě. Teď si tak matně vzpomínám, že v jednom z jiných mých pořadů v duelu Jaromíra Soukupa mi pan Okamura říkal, že Andrej Babiš teď postupuje celkem jednoduše a zbavuje státní správu lidí, kteří tak nějak uměli zařídit věci a ty jsou současně členy ČSSD. Zdá se, že v ČSSD jaksi fungovalo to, že lidé, kteří se umístí na ministerstvech, městech, místech, krajích, umí věci zařídit. Zajímavé také je se podívat na obchodní model, který si pan Březina s panem Havlínem domluvili. Jak už jsme si dneska řekli, Havlína nezajímaly peníze, které mu tehdejší náměstek pražského primátora nabízel. Těch měl přeci jenom za ta léta v diplomaci a taláru docela dostatek. Místo toho požadoval protislužbičky a to nejen pro sebe, ale i pro své kumpány a kamarádičky. Takže kromě toho, že ho měl tehdejší náměstek dostat zpátky na ambasádu, byla ve hře ještě jedna drobnost. Pár změn v územním plánu Prahy. A to, jak známo, je věc výdělečná. Když změníte ornou půdu na stavební pozemek nebo ostatní plochu na stavební pozemek, docela dobře se na tom dá vydělat. Možná se panu doktoru Havlínovi ještě nezdálo to, že u soudu je moc práce, na ambasádě je asi práce méně. A pokud vám po tomto všem zbyla ještě poslední dávka naděje, hoďte ji do koše, k tomu zbytku té naděje. Ony změny totiž neměly ulehčit život obyvatelům Prahy. Mluvíme o tom územním plánu, jak by si ještě mohl někdo naivně myslet. Ale měly udělat samozřejmě radost dobře, jistému podnikateli. A tady se nám na scénu dostává již zmiňovaný podnikatel Jan Harangozo. Jeden z mála vyvolených na světě, který dokázal vystudovat práva za 2 měsíce a 2 dny. Slyšíte dobře. Vystudovat 5letý obor právnické fakulty za 2 měsíce a 2 dny. Možná Einstein by to nedokázal, ale pan Harangozov v pohodě. Tento zázrak se odehrál samozřejmě v Plzni, kde jinde taky, že? Bráško bakaláři magistře oslovoval rychlostudenta Jana Harangozu, jeho přítel konkurzní správce Ladislav Větrovec. To je známý konkurzní správce Ladislav Větrovec. No, proslul vším možným, jenom ne spravedlivým a správným řízením konkurzu. Právě díky němu a policejním odposlechům víme třeba i to, že ho studium přišlo na 25 vajíček. Jaká je přesně hodnota jednoho vajíčka, ví čert. Ono taky, kdo se v tom dnešním žargonu všech možných korupčníků má vyznat, že jednou vajíčko, pak kapřík, kdo se v tom má vyznat. Pokud si myslíte, že tento pilný student o svůj titul draho nabitý v Plzni přišel, tak vás mohu uklidnit. Přišel. Naradujte se ale předčasně a draze nabitý 25 vajíček, no, asi je to dost, já nevím. Harangozo si mezi tím neznámo kde udělal doktorát, tedy si zařídil ještě vyšší akademickou hodnost a tam mu zůstala. Tomu se říká štěstí jako vrata. Ale nezáviďme a pojďme se podívat na jeho hvězdnou kariéru podrobněji. Jan Harangozo začíval jako chomutovský taxikář, později restauratér, dražebník, až to dotáhl na majitele soukromé vysoké školy. Byl stíhán v kauze takzvané konkurzní mafie bývalého ústeckého soudce Jiřího Berky. Tady další vejlupek, korupčník. Pan doktor Berka, jako náhodou také soudce. Tak. Podle obžaloby měl uplácet úředníka Nejvyššího bezpečnostního úřadu Vladimíra Šišu výměnou za informace z vyšetřování korupce a finanční kriminality. V roce 2010 ho však soud obvinění zprostil. Také byl vyšetřován za vyhrožování reportérovi České televize Jiřímu Hinkovi kvůli reportážím o jeho studiu a údajnému napojení na Berkův gang. Ani v tomto případě mu ale trestný čin policie neprokázala. Hezké, že? Uvidíme, jestli bude vyhrožovat mě.
Já vás budu informovat. Tak přesně tento člověk se objevuje v blízkosti našeho soudce, pana doktora Havlína. O jejich dobrých vztazích svědčí mimo jiné 200 tisíc, které Harankoco zaplatil za Havlínovu oslavu narozenin. Ptáte se, kde se v tomto muži hodně pochybné pověsti vzala touha platit cizí oslavu? Není to tak složité. Obzvlášť, když víte, že se pan doktor Havlín snažil ovlivnit soudkyni Danielu Rajfovou, která odsoudila Harankoca k 16-měsíční podmínce za řízení pod vlivem alkoholu. A za toho pár měsíců poté potrestal nejvyšší správní soud 10% snížením platu na půl roku. Že na Rajfovou tlačil a chtěl v Harankocově kauze nahlížet do spisu. No, procento sem, půl rok tam a narozeninová oslava je na světě. Zkrátka nezištnost ve své krystalické podobě. Skoro neuvěřitelná nezištnost. Nuže o tom, kdo je pan doktor Havlín a jak funguje část českých soudců, asi již nyní víte své. Na závěr profilu tohoto padoucha mi ale dovolte ještě jeden krátký příběh. Předtím vám ale do téhle party kamarádů přidám ještě jednoho. Člověk jménem Boris Štefl. Pan Štefl. Tento bývalý Havlínův kolega a kamarád je v naší kauze další věru hodně pozoruhodnou postavou. Za socialismu byl hlavním inspektorem veřejné bezpečnosti. Po revoluci byl asi z celkem logických důvodů postavený mimo službu a založil si s Miroslavem Provodem firmu. Ano, pokud vám jméno Miroslav Provod něco říká, tak to bude tím, že vystupoval i v kauze krále podsvětí a dnes již neboštíka Františka Mrázka. A stejně, jak se činil u něj, činil se i v našem příběhu. Pan Štefl. My už tušíme, že si soudce Havlín dokázal u obvodního soudu pro Prahu 2, kde se řeší dopravní delikty, slušně bokem přivydělat. Policejní mikrofony zachytili, jak se do telefonu chlubí, že si přijde až na 50 tisíc měsíčně. Jenže i tomu asi bylo málo, spotřebu měl vyšší. Protože když tento výlupek zjistil, že Karel Březina se k ničemu moc nemá, mluvíme o tom teplém místečku na ambasádě, pochopil, že se musí postarat sám a tak začal v říjnu 2012 řešit se Štefflem, s panem Štefflem, svoje možné přidělení k vrchnímu soudu v Praze. Policejní odposlechy tehdy zachytili jeho motivaci k přesunu slovy tam by se teprve udělali prachy. Slyšíte dobře. Soudce obvodního soudu pro Prahu 2 chce být přeložen k vrchnímu soudu. A odůvodnění není proto, aby soudil, aby rozhodoval. A myslím si, že celkem v pořádku by bylo jeho přání, aby rozhodoval odvolací věci, větší případy. Ale důvodem, proč chce být přeložen, je, tam by se teprve udělali prachy. To zmiňuje i ve svém rozsudku soudce Sedlařík. O něm už jsme hovořili. Kladenský soudce Sedlařík. A z kontextu je dost jasné, že jeho bývalý kolega rozhodně neměl na mysli, že by mu u vyššího soudu stoupl plat. Že nemá na mysli legální zdroje, je patrnost toho, že obratem poukázal na svědka pana S., který měl dle Havlína na vrchním soudu vydělat miliony bokem, uvádí rozsudek. O ním svědkem panem S., je pravděpodobně soudce vrchního soudu Zdeněk Sovák. U něhož téhož roku zjišťoval podrobnosti o případu jistého Vojtěcha Kocůra, odsouzeného za zpronevěru. Havlín přemítal, jak stojí v rozsudku, že se sice odstřihne od těch řidičáků, míněno tedy dopravních deliktů na Praze 2, ale na vrchním soudu se prý berou, a to v těch odposlescích je, na vrchním soudu se prý berou melouny. Čemuž Štefl podle odposlechů sekundoval tím, že tady bereš slušně, ale tam bereš jednou za rok, ale podstatně víc, uvádí rozsudek. Institucionalizovaná korupce na soudě, u soudu, která má svá pravidla, své předpisy a své zákonitosti. Neuvěřitelné, neuvěřitelné. A i když mluvčí vrchního soudu na dotazy novinářů a o možné korupci v této instituci řekl,
Doktor Sovák je jeden z nejlepších soudců. Nějaké miliony, to je nesmysl. Vyjadřovat se k tomu nemůžu. Rozhodnutí neznám, Havlína neznám. Nekompromisní soudce Sedlařík se nenechal tímto rohlíkem opít a na poněkud dětinské výmluvy Štefla a Havlína neslyšel. Z celého tohoto příběhu je, myslím, dost patrné, že soudce Havlín po většinu svého profesního života neřešil nic jiného, než většina soudců řeší spravedlnost, nové předpisy a tak dále. Pan doktor Havlín tyto nepodstatné věci nechával stranou, protože u soudu neřešil nic jiného než peníze. A ona spravedlnost mu byla pouze nástrojem, jak je vydělat. Sebrat. Vydělává se poctivě. Pan doktor Havlín dělal všechno možné, jenom ne poctivou práci, za kterou by dostal poctivé peníze. To ostatně potvrdil i soudce Sedlařík. Téma korupce bylo pro Havlína i Štefla běžnou součástí pracovního života. A nechal to také zapsat i do písemného vyhotovení rozsudku, který máme k dispozici. Bývalý esenbák a také šéf policejní inspekce Boris Štefl nakonec odešel od soudu s podmínkou. Pan Štefl dostal podmínku, i když věděl, že u vrchního soudu se berou melouny. Zábavné bylo, že u hlavního líčení zvolil zajímavou divadelní roli. Snažil se soudce přesvědčit o tom, že v odposleších se mluví jen pouze o platu a odměnách soudce, nikoliv o korupci, to znamená šlo prý o plat. To zvýšení platu mezi platem na obvodním soudu pro Prahu 2 a vrchním soudem, jenomže smůla. Soudce Sedlařík to zase zapsal do rozsudku celkem jasně. Soud to považuje za bizarní, a to i pokud by řeč nebyla o období všemožného zmrazování a jiného umělého snižování platů soudců. Miliony na vrchním soudu nikdy nebyly, nejsou a lze dost dobře očekávat, že ani nebudou ekvivalentem 10 000 dosažitelných na okresním nebo obvodním soudu, tedy pokud jde alespoň o příjmy vymezené zákonem. Pojem prémie je pak v systému odměňování soudců pojmem od dob komunismu neznámým. Vyvrátil Štefelovi argumenty a nazdar. Pan doktor Sedlařík, soudce kladenského soudu, je jedním z hrdinů dnešního příběhu. Poté už věci nabrali rychlý spád. Havlína soud potrestal za podplácení, nadržování, zneužití pravomoci veřejného činitele, přijetí úplatků, nepřímého úplatkářství a nedovoleného ozbrojování. Nakonec mu krajský soud v Praze napařil 11. února 2016 5 let a 3 měsíce a pokud nezaplatí státu 350 000, tak se mu prodlouží pobyt ve vězení o dalších 10 měsíců. Vedle něj a zmiňovaného Štefla s trestem odešlo dalších 6 lidí. O roli dalšího politika Pavla Blažka z ODS, bývalého ministra spravedlnosti, budeme hovořit po reklamní přestávce. Začátkem roku 2013, konkrétně 11. března 2013, zprostil ministr spravedlnosti Pavel Blažek z ODS. To je Pavel Blažek, bývalý ministr spravedlnosti z ODS a dnešní poslanec. Soudce Havlína z funkce. A o den později na něj podal ještě městský soud kárnou žalobu, protože nejméně ve 22 případech zapomněl na takovou drobnost, a to k soudu pozvat poškozené. Můžete říct malichernost, stane se 22krát, no dobře. Ale díky tomuto šlendriánu ale přišli všichni tito lidé o možnost vymáhat vzniklou škodu protiprávním jednání těch, kteří pak byli odsouzeni panem doktorem Havlínem. Jinými slovy, pan Havlín je připravil o peníze, tak domalováno. Nám to ale otvírá několik dalších otázek na závěr této pasáže a kauzy. Předně bych vám chtěl ukázat tento graf, který vychází ze statistik Ministerstva spravedlnosti, tedy instituce, která má soudce na starosti. V jejich statistikách je i přehled počtu kárných žalob, které přijdou na nejvyšší soud v Brně. Ten jediný totiž řeší závažné přestupky soudců, to znamená kárné přestupky soudců řeší jen soud v Brně. A vidíme, že ta statistika nám říká, že vrchol protiprávní činnosti byl v roce 2013, protiprávní činnosti soudců, kde soud v Brně řešil 35 případů, pak klesl a v roce 2016 jen
15, tak tedy doufejme, že více případů nenastalo. Ono totiž soud samozřejmě řeší případy, o kterých se dozví. Ty, o kterých se nedozví a prostě nebyly zjištěny, logicky řešit nemůže. To znamená, já doufám, že té protiprávní činnosti soudců je méně. Nikdo dodnes neví, zda náhodou případ soudce Ondřeje Havlína není jen onou pověstnou špičkou ledovce prohřešku a mravních poklesků soudců a státních zástupců. Z detektivek v televizi jsme naučeni, že většina soudců a státních zástupců jsou stělesněním té správné morálky. Že jim jde opravdu o čest. Ale nebylo by logické, kdyby i mezi těmito lidmi byli takoví, kteří to zase až tak dobře nemyslí. V žádném případě vám tedy nechci tvrdit a ani si to opravdu nemyslím, že by české soudnictví bylo prolezlé různými úplatnými soudci a státními zástupci. Ti budou asi vždy spíše jen výjimkou. Zároveň se ale nemohu zbavit dojmu, že netrestaných kárných provinění bude daleko více, než si umíme představit. A ten podezřele malý počet trestních řízení a jen několik málo kárných řízení ročně mi nepřímo navozuje pocit, že se v rezortu spravedlnosti s případnými stížnostmi na soudce nakládá tak, nebo spíše nenakládá tak, jak by mělo. Chápu, že profesní čest nade vše. A stejně jako u policie či v jakémkoliv jiném spolku je u lidí v tomto oboru zakořeněná představa, že odkrývání jejich poklesků by mělo za důsledek pokles důvěry veřejnosti v justici a státní zastupitelství. A tak raději ministerstvo a další orgány nechávají hříšníky dále tropit alotria. Aniž by si možná uvědomovali, že přesně tato politika vede k opačnému efektu a následně k logickým zmínkám o tom, že v Česku funguje soudcovská mafie. Několik soudců a mafiánů jsme v dnešní kauze zmínili. Myslím, že případ soudce Ondřeje Havlína, který jsem dnes vyprávěl, je z tohoto pohledu hodně příznačný. Ukazuje, že soudce se s tím vůbec nemaže. Úkoluje policisty, domlouvá se se státním zástupcem, propojuje politiku a soudy, nadbíhá slavným lidem a na obyčejné si vylevá vztek a své komplexy. Stejně jako v případě, kdy soudce Havlín odsoudil do vězení Opočenského. Tuto kauzu dnes už otvírat nebudu, jméno Opočenského jistě znáte, ale za pozornost stojí, že i zde svědkyně opakovaně si stěžovali na vulgaritu a agresivitu soudce Havlína. To, že to bylo zbytečné, už asi ani říkat nemusím, že? Moje vyprávění o soudci Ondřeji Havlínovi bylo možná trochu dlouhé, ale pojďme si ho tedy krátce ještě jednou přehledně zrekapitulovat. Pan doktor Havlín se narodil v roce 1955 a v roce 1981 se stal soudcem. Kromě epizody, kdy byl velvyslancem v Chorvatsku a poté velvyslancem v Bulharsku, byl pořád soudcem. Mezi jeho zajímavosti při výkonu soudcovské funkce patřilo to, že v kauze sochaře Opočenského vulgárním způsobem vyslýchal poškozené, kteří si na to stěžovali. A v roce 2012 byl potrestán kárným senátem za pokus ovlivňovat kolegyni v kauze pana Harangoci, toho podnikatele, o kterém jsme hovořili. Samozřejmě o jeho odsouzení už tady neříkáme. To jsme při rekapitulaci řekli, odešel od soudu v roce 2016 více než pětiletým trestem odnětí svobody. To, co pan doktor Havlín velmi často používal, byl takzvaný odklon v trestním řízení. Je to takový zvláštní způsob projednávání trestní kauzy, kdy nedojde k řízením před soudem. Používá se dosud u netrestaných osob a u málo závažných deliktů, kde samotné projednávání věci, ten stres z projednávání věci a veřejně známá informace, že ta věc je projednávána, postačí k nápravě. Pro použití toho odklonu v trestním řízení musí být splněny zákonné podmínky. A tím odklonem se rozumí třeba podmíněné zastavení trestního stíhání, narovnání a několik dalších. A teď velmi krátce schéma, jak to u pana doktora Havlína fungovalo.
Někdo se dopustil protiprávního jednání. Většinou dopravní nehody s alkoholem v krvi nebo něco podobného. Prostřednictvím prostředníků byl kontaktován pan doktor Havlín a jim byli doporučeni blízcí advokáti, kteří ho měli zastupovat, kteří věděli, jak to u pana doktora Havlína chodí a také si pro konzultace přímo chodili do jeho kanceláře. Státním zástupcem v takové věci obvykle byl pan doktor Fiala, který to věděl taky a byli o tom domluveni. Možná i nějací další advokáti, ale to dokázáno není. A samozřejmě protislužbičkou, tím, kterou se platilo za ovlivnění soudce a jaksi vyřešení té věci, a to vyřešení spočívalo většinou v podmíněném zastavení trestního stíhání, jedním z druhů toho odklonu, byly peníze. Samozřejmě, že se to dělalo za peníze. Prostě peníze. Peníze hýbou světem a hýbali i panem doktorem Havlínem, že? S dokumentovaným příkladem, který přesně kopíroval schéma, který jsme si ukázali, byl případ Františka Kučery, našeho hokejového nagánského hrdiny, který boural pod vlivem alkoholu. Jeho advokát pan Šebek napsal soudci v noci SOS, co Ondro, cinkni mi, jestli ještě nespíš. To je normální, aby advokát psal Ondro, cinkni mi, jestli ještě nespíš panu soudci. A ta věc pak vyšuměla, byla vyřízena. Nic se nestalo. Hovořili jsme také o další pozoruhodné věci, a to o snech a plánech pana doktora Havlína přejít z obvodního soudu pro Prahu 2 na vrchní soud, protože tam prý se dělá za melouny. Pan Sovák, ten tam prý vydělal miliony bokem. On, pan doktor Havlín, si přišel na obvodním soudu pro Prahu 2 takzvaně bokem, korupcí, zhruba na 50 tisíc korun měsíčně. Ale na vrchním soudu, tam by se teprve udělali prachy. Tam se berou melouny. To řekl pan doktor Havlín z osobnění naší spravedlnosti. Pan doktor Sovák, o kterém ten samý doktor Havlín říkal, že prej si tam vydělal miliony bokem. No, pravděpodobně nevydělal. Nic takového, kromě toho, že to říkal pan doktor Havlín, dokázáno ani řečeno nebylo. Hovořili jsme o další zajímavostce, o narozeninách pana doktora Havlína. Kdo by neměl rád velkolepé na oslavy narozenin, kde přijdou vaši známí, příbuzní a spousta lidí, kterým chcete dokázat, že na to máte, že jste důležitý, že si vás lidi váží, a pozvat si tam politiky a bohaté podnikatele, kteří budou panu soudci okázale dávat najevo svoji loajalitu. Tak takovéto narozeniny si přál i pan doktor Havlín. No, ze soudcovského platu by to asi šlo zařídit těžko. No, i z těch 50 tisíc bokem. A nebo by o tom mohli psát bulvární média, mohli by si o tom všimnout. Tak to zařídil jeho kamarád, pan Harangozo. Ten Einstein, který dokázal vystudovat práva za 2 měsíce. Mně to třeba trvalo 5 let docela tvrdé práce. A nemám pocit, že by se to dalo nějak zrychlit, ale 2 měsíce, to je světový rekord. A co nás tady nepochybně všechny pobavilo, byla pomsta paní doktorce Kasíkové, místopředsedkyni soudu. Panu doktoru Havlínovi se zdálo, že nedostatečně aktivně prosazovala jeho práva. Tak se tedy pomstil tím, že lejno zabalil do papíru, zapálil ho a při pokusu jej hasit paní doktorka Kasíková jej rozšlapala. Pan doktor Havlín tím osvědčil svoji úroveň a smysl pro humor. Je to skutečně pozoruhodný člověk, takový pan doktor Havlín, že? A to ke kauze pana doktora Havlína je zatím vše. Po reklamním breaku, který teď bude následovat, budeme pokračovat v přehledu trestné činnosti soudců a státních zástupcí. A jsou to zajímavé kauzy.
A abyste věděli, že Havlín není zdaleka sám, tak já vám na závěr udělám takovou malou, rychlou rekapitulaci toho, co se u soudu dělo jen v loni. Nepochybuji však o tom, že o podobných nepravostech víte také. Zvláštní na nich totiž je, že skoro vždy se tyto kárné žaloby a řízení proti soudcům týkají slavných lidí. Člověku by se pak mohlo snadno stát, že jakoby soudci v případech obyčejných lidí nikdy nechybovali. Tak si to pojďme projít, jen za loňský rok, prosím. Loni 22. března obdržel nejvyšší soud kárnou žalobu na soudce Brněnského krajského soudu Kozáka. Ten je spojován s termínem, o kterém jsme tu již také mluvili, o konkurzní mafii. Tedy je spojován s konkurzní mafií. O týden později ministr spravedlnosti Robert Pelikán zbavil soudce funkce, ale na konci dubna nejvyšší soud, jak překvapivě, kárné řízení zastavil a zrušil rozhodnutí ministra o dočasném zproštění výkonu funkce. Pelikán však musel Kozáka znova zprostit funkce v červenci poté, co ho začala v červnu trestně stíhat policie. Ta zahájila trestní stíhání potom, co obdržela souhlas s tímto krokem od prezidenta Miloše Zemana. A pak tu máme 5. května. To nejvyšší soud v Brně obdržel kárnou žalobu veřejné ochránkyně práv Anny Šabatové na předsedkyni Krajského soudu v Ostravě Ivu Hrdinovou a místopředsedu soudu Rostislava Krhuta. Důvodem bylo nejasné přidělování incidenčních sporů, odejmutí případů zákonnému soudci či způsobení průtahu při vyřizování jednotlivých věcí. Tedy věci, které se nám objevily i v našem případu pana doktora Havlína. Nedivme ji, že jsem tento případ vytáhl. Já jsem na něj trošku přecitlivělý po tom, co jsme hovořili o panu doktorovi Havlínovi, tedy přecitlivělý na takovéto praktiky u soudu. Ještě v květnu stihl nejvyšší soud také zprostit kárné žaloby českobudějovického soudce Miroslava Veselého. Ministr spravedlnosti Pelikán ho v žalobě vinil, že Veselý pěstoval velmi úzké vztahy s insolvenčním správcem Ivo Halou. To je smůla, že? 3. srpna ústavní soud potvrdil rozhodnutí kárného senátu, podle kterého předseda Krajského soudu v Českých Budějovicích Milan Tripes chyboval při přidělení 1521 insolvenčních spisů. Slyšíte dobře, u Českobudějovického soudu se chybovalo přidělení 1521 insolvenčních spisů. Mě by tedy zajímalo, kolik insolvenčních věcí u toho soudu v Českých Budějovicích se dohromady řeší. 1521 bylo přiděleno v rozporu se zákonem. Kárný senát nejvyššího soudu v únoru pouze konstatoval provinění. Žádný postih ale neuložil. No to víte, stane se, když se zase o tolik nejedná, že? Na začátku září byl kárný senát nejvyššího soudu ostrý. Snížil teplickému soudci Miroslavu Čapkovi plat o 15% na 4 měsíce. Tvrdí to postih. Čapek totiž rozhodl o vazbě, pro kterou nebyly zákonné důvody. A tak muž podezřelý ze dvou trestných činů v ní pak strávil necelé 2 týdny. No, ministr spravedlnosti Robert Pelikán, na to mluvíme o další kauze. Robert Pelikán podal kárnou žalobu na soudkyni Helenu Královou a navrhl její odvolání z funkce. Soudkyně obvodního soudu pro Prahu 1 je známá z mediálně sledovaných kauz údajného zneužití vojenského zpravodajství současnou manželkou expremiéra Petra Nečase Janou Nečasovou, dříve Naďovou, a případem bývalých manažerů Čepra, což je státní podnik Čepro. Podle Pelikána se Králová při svých rozhodnutích opakovaně neřídila závaznými pokyny nadřízeného soudu, aniž to patřičně zdůvodnila a vysvětlila. Takže tolik asi na okraj toho, jak moc jsou soudci pod kontrolou. Jeden se opravdu nediví tomu, že v Čechách, stejně jako na Moravě, se často mluví o soudcovské mafii. A z tohoto pohledu je docela dobrou zprávou, že zde mám připravenou ještě jednu kauzu, která dostala jméno podle svého hlavního aktéra, šéfa chomutovských žalobců Ladislava Kosána. O tom, že sever Čech je hodně divoké místo pro život, jsem v kauzách Jaromíra Soukupa mluvil několikrát. Mimo jiné jsme tu probírali kauzu neúplně čistého čerpání z fondu ROP Severozápad. Vyprávěl jsem vám o tom, jak stovky milionů korun natekly za hodně neobvyklých okolností třeba do jednoho sportovního areálu.
Těch podivných čerpání tam ale bylo hafo, hodně. Jen namátkou nábřeží Maxipsa Fíka, stavba lanovky v Ústí nad Labem, která vede z obchodního domu do hotelu, soukromého hotelu. Výstavba nových lázní v místě, kam se musela minerální voda vozit cisternou. Prostě kreativita na severu Čech byla nepřekonatelná. A jedním z těch, kdo se přidal do této party nápaditých lidí, byl šéf chomutovských žalobců Ladislav Kosán. Do pozornosti médií se dostal Kosán především tím, že se nepostavil proti podmínečnému propuštění senátora za ODS a bývalého starosty Chomutova Alexandra Nováka z výkonu trestu. Ba co více, on jej navrhl propustit. A mimo jiné byl to právě on, který usoudil, že záruky motorkářského spolku Griffons jsou dostatečně silné proto, aby mohl jít Novák z basy ven. Jen si připomeňme to, co vám možná vypadlo z paměti, totiž jakou magií vládl pan Novák. Mám tu připravenou takovou jednu malou ukázku. Město Chomutov pod Novákovým vedením prodalo akcie ve firmách Severočeská energetika a Severočeská plynárenská společnost za více než 317 milionů korun německé firmě VNG Leipzig. Němci za zprostředkování tohoto obchodu, tohoto prodeje, poslali přes 40 milionů korun, které úplnou náhodou skončily na rakouském účtu manželů Novákových. Politik za to dostal nejdříve dvouletou podmínku, krajský soud pak trest zpřísnil na 4 roky vězení a 5milionovou pokutu. Počkejte, 40 milionů korun úplatek, asi úplatek, no. Podmínka a 5 milionů korun pokuta. Tak si to pojďme zrekapitulovat a pojďme počítat. 40 milionů minus 5 milionů pokuty je 35 milionů. 35 mega. Takže i kdyby Novák celé 4 roky ve vězení byl, jakože nakonec nebyl, tak má vedle toho měsíční gáži nějakých 750 000. A to se vyplatí, to se dá vydržet. Ale jak jsem řekl, chomutovský soud Nováka po 2 letech pustil na svobodu. Mimo jiné i proto, že šéf žalobců a dnešní padouch Ladislav Kosán shledal záruky motorkářského spolku Griffons jako dostatečné. Aby také ne, když tito milovníci dvoustopých vozidel dělali dobro, kde jen mohli. Poslouchejte, to je napsáno, teď co řeknu, je napsáno v soudním spise, které byly dostatečnými důvody k tomu, aby pan Novák odešel z vězení. Půjčili pípu na oslavy pálení čarodějnic v obci Želenice nebo pomáhali při organizaci neckiády. No, dělali dobro, kde jen mohli. Pokud už nyní vám ta kauza přijde podezřelá, tak se můžete těšit na příští kauzy Jaromíra Soukupa. Uvidíte totiž, že to, co jsem vám nyní o kauze Ladislava Kosána prozradil, je opravdu jen malý střípek z toho, co se na severu dělo. Divoký sever, to víte. Děkuji vám za pozornost a těším se na příští týden u dalšího dílu kauzy Jaromíra Soukupa. Dobrý večer a zítra snad lepší ráno.